Golman Josef Kořenář, překvapení a velice skvělá zpráva, která dnes obletěla celým hokejovým světem. Podepsal si smlouvu s San Jose Sharks. Jak se takhle dostane kluk z Vystrkova u Humpolce až do jednoho z předních týmů NHL? Tak nevím, jak to mám jako teďkom rychle popsat, ale tak vlastně nevyšel ten draft a pak ještě než skončilo vlastně ty vybírací kola v tom draftu, tak už mi dávno volal pan Spálenka, můj agent, že mi zařídili vlastně jakoby ten development camp v San Jose. Takže jsem tam jako minulej týden odletěl a jel jsem tam s tím jako ne jen tak na výlet jako někam do Kalifornie, ale že jsem prostě jel zabojovat, že si to třeba může povíst ta smlouva a nakonec to vyšlo dobře a jsem za to rád. Já jsem taky osobně rád, protože tebe znám už od mládežnických let, když jsi přišel do Duky Lihlava. Jak probíhá takový nováčkovský kemp v Americe? No, tak první dva dny jsou tam takový jakoby docela pekelný, jsou každý den minimálně 3-4 testy mimo led, pak nějaký testy bruslení na ledě, takže jakoby první dva dny vám zavařej nohy a pak zbytek je takový už jakoby do hry, no, spíš pak poslední dva dny je první den je takový turnej 3-3 jakoby přes celý hřiště a poslední den je vlastně takový scrimmage zápas, se tomu říká tam, takže to hraju, jakoby nás tam bylo vlastně dva týmy, nějakých přes 50 kluků, takže jsem hrál jakoby zápas normální 3x20 a hráli jsme na velkém hřišti, jakoby na velký hale, jak hraju NHL a přišlo tam nějakých 4-5 tisíc lidí, takže to byla paráda. Jak jsi si prožíval ty dny? Měl jsi nějaký stresy nebo klidnou hlavu? Právě že vůbec. Já když jsem pak šel na ten pohovor s trenérama na ten poslední den, tak oni mi říkali, jak je to možný, že jsem jakoby přijel, vůbec jsem jakoby nebyl vystresovaný nic, že jsem chytal prostě úplně v klidu a já jsem říkal, že jakoby jsem nejel, jakoby, abych tady se stresoval z toho, že jsem si přijel sem zachytat, jakoby za trénovací jakoby v organizaci NHL a že jsem si to přijel užít a naprosto všechno vyšlo podle mých představ a jsem se cítil na každém tréninku prostě sebevědomě a moc mi to pomohlo tam. Ty jsi v minulé sezóně působil v New Yorku v Lincolnu, co ti dala sezóna v zámoří? Ta mi dala asi hodně jakoby se o sebe postarat určitě a určitě ten americký hokej mi tam dal hodně hrozně. Ať je to hra jakoby holý nebo jakoby za bránou a komunikace s těma obráncema, protože tam jak je malý hřiště, tak tam je vlastně ten brankář jakoby třetí obránce. A jak jsem říkal o tom pohovoru, tak já jsem tam přišel a oni mi říkají, že na to kolik je mi let, tak na tom ledě vypadám, jak kdyby mi bylo třeba o 5 let víc. Pričem je to možný, jak jsem jim řekl, že je to asi tím, jak jsem byl v té Americe, no, že jsem se tam musel sám starat o sebe a že mám prostě to myšlení na tom ledě trošku jakoby dál, než jakoby jsem teď věkově. Ty můžeš porovnávat, protože jsi působil v juniorce tady v Dukle Jihlava a pak v zámoří, ten rozdíl byl asi hodně, hodně markantní, že? Určitě jo, no. To jak už jsem nějaký ten rozhovor dělal tady, tak jak jsem tam řekl, že jediný, co je asi stejný, je ten puk, protože tam je to prostě úplně... A kolikrát mi kluci psali třeba, jakoby, když jsem tam byl a prej, jak to můžu srovnat s juniorkou v Česku a říkám, to se nedá srovnat, to musí zažít prostě, protože fakt to nejde srovnat, dokud to nezažije člověk. Pamatuj si ještě na své první krůčky tady v Jihlavě, protože ty jsi přišel do mladšího dorostu, tehdy ještě to byl mladší dorost B, pak mladší dorost extraligový a pak další kategorie. Pamatuješ na ty první kroky tady v Jihlavě? Já myslím, že určitě jo. No, my jsme začínali vlastně ten mladší dorost B, v Humpolci jsme hráli většinu zápasů, spíš všechny vlastně bych řekl. No a potom pár zápasů jsem vlastně i tu první sezónu hrál už i za to Ačko, ale moc jich nebylo a pak tu další sezónu už mi bylo řečeno, že mě tam chtějí, tak jsem vlastně už byl tady v Jihlavě, no, ty doby, a to bylo až do minulý sezóny, co jsem šel do té Ameriky, no, jsem tady strávil vlastně takový to pozdní dětství, no. Pozdní dětství v Jihlavě, to dneska už teda mládežnické roky, nebo už vlastně ty skoro dospělé roky, už ti 19 let, budeš trávit taky v Jihlavě, protože to je další zpráva, kterou máme pro fanoušky nachystanou, ty ses dohodl na působení na nadcházející sezónu v Dukle Jihlava, protože i organizace San Jose Sharks souhlasila s tím, že se budeš rozvíjet v České republice ještě sezónu a doporučila právě i přímo Duklu Jihlava, takže pro tebe byl tady připraven speciální program, budeš tady jedním z golmanů A týmu Dukle Jihlava, takže jak se zrodilo právě tady to působení v Dukle? No, tak přišlo to tak, že já už jsem tady měl vlastně tu smlouvu podepsanou jednu a ona furt platí tenhle rok, takže se to nějak jenom ještě dolazuje, ještě to není jakoby hotový, ale bude to takhle, že teda budu tady, no a pak ještě tam padne nějaký takový, že bych měl možná trénovat někde jinde, ještě by
protože jak teď bude ta dvacítka, tak bych měl kde ještě trénovat, kde je pan ten Martin Láska, trenér golmanů z dvacítky, tak aby mě měl pod dohledem, když budu tady ještě ten rok v tom Česku, tak k tomu to ještě přispělo a v San Jose s tím souhlasili a říkali, že mi vybrali dobrý klub, aby mě připravil na příští sezónu. Ty se budeš potkávat v týmu s Kubou Škarkem, vy jste se vlastně potkávali v těch mládežnických kategoriích, potkáváte se i na reprezentačních srazech různých, teď budete mít spoustu práce, protože těch akcí a kempů a všeho možného je spoustu. To je pravda, no, teďkom, i když vlastně v té 20 jich teďkom máme vlastně, máme ty Švýcary, nějaký dva přípravní zápasy, pak letíme do Finska, pak myslím, že jedno Rusko a už pak je zase mistrovství světa, takže v tom vlastně ono, jak je to v tom prosinci, tak je to v té 20 hrozně jakoby urychlený, ale já myslím, že toho bude dost, že se tam prostříváme v té reprezentaci a že každý si tam odchytá něco určitě. Takže Pepo, ať se ti daří, hodně štěstí a ještě jednou blahopřeju k podpisu smlouvy v Zámoří. Jsi teprve druhým golmanem Dukly Jihlava, kterému se to podařilo. Děkuju moc, budu se snažit. No.